Takže co se děje, já vás zdravím u mý další informačky. Jo, úplně takhle. Ne, to byla sranda. Takže. Dneska budeme házet míčka do počítačů. Sradele, sradele, nemůžu zgádat, ne. Jo, měl stupí, no i tak. Ne, takže informačka je o tom, že bude něco jako blog informačka a něco takového. Takže už jsem zjistil, jak natáčet Fraps, teda natáčet videa Frapsem. Už jsem se zaregistroval, potřebujete zaregistraci nebo si stáhněte 3.4.3 verzi, což je dopy 3.4.3 si stáhněte verzi, tam rovnou máte verzi, tam rovnou máte prdele, rovnou máte zaregistrovanou a já jsem se prostě zaregistroval. No, dopy. Ne, takže dneska takový vlog. Tady. Vítak vlog! Ne, takže dneska bude spíš takový menší challenge. Schválně. Musím takhle popičku. Tak, stečím si jenom kousíček, ale fakt jenom kousíček, takhle asi. Jo, takhle do ucha. A začnu, ne, foukat nebudu. Ne, dám si takhle do pusy. Takhle. A začnu foukat, jo, takže 3, 2, 1, hra. Dobře. Ty páde. Kurva. Ne. At the money wall is done. It's like my dick, je můj. Dick. Takže. Ne. Čekajte. Co ty kurva, budeš mě srát? To je můj pičo, nejsem, jo. Tak, to jsme. To prdele. Je to králova židla. Ty král, ne. Sviněžský, co? Vidíš? Koukneš tam. Tam? No. Jo. Trošku se platím. Tak. Takhle. Takže. To můj pejsek. No jinak. No. Jo, no. Ukáž se divákům. Tak. Je to zlato. Tak. Já už nevím, co bych ani říkal, je to už, to má to už 4 minuty. Ne. Takže už mi prostě jde Fraps. Co mi tady líbíš? Tak. No, už jsem zjistil, jak natáčet videa, což je dobře, ne? Like boss! No. Tak. Co na vtipem můžu? No. Pro toto video by to mohlo být asi vše. Dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího
prvního videa z nějaký hry. A první video bude asi z hry tam. Už víte co. Je to tam něco 2. A kdo to uhádne jako první, upozorňuji jako první, ten vyhrál. A víte co? Tak prdele. Ne, vidíte, to bude hodno. Ne, vyhraje. Prdele. Kodračka. No, tady toho vyhráte. Detail. Takže já se s vámi loučím, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau. Čau, čau, čau. Čau.